Svoboda, nezávislost a nekonečné možnosti. Přesně to nabízí cestování karavanem. Možná jste o tomto typu dovolené už sami přemýšleli, ale dosud jste neměli ty správné informace. Právě od toho je tady veletrh for Caravan, který se uskuteční od 15. do 17. dubna v PVA Expo Praha. Táňo, na co se mohou návštěvníci těšit? Dobrý den. Návštěvníci se mohou těšit především na největší výstavu, jarní výstavu karavanů a obytných přívěsů. Bude prezentována celá škála novinek, značek všech, které jsou zastoupeny v Čechách a na Moravě. Pro návštěvníky máme také novinku, mohou vlastně strávit celý víkend u nás v nově v karavanovém městečku. Letos půjde už o 7. ročník tohoto veletrhu. Bude něčím jiný, výjimečný? No, výjimečný bude především novými exponáty, novými modely a veškerými novinkami, které vystavatelé připraví. Máme opravdu velký nárůst objednávek na vystavatelské plochy, čímž pádem máme i veliké expozice. A doufáme, že návštěvníci si budou moci koupit i všechny věci, které potřebují, jak obytná auta, tak všechny doplňky pro kempování. Jedním z největších vystavovatelů na veletrhu bude společnost Caravan Metropol. Co můžou návštěvníci čekat konkrétně na vaší expozici? Tak na naší expozici bude jako vždy velký výběr od úplně kompaktních malých modelů obytných aut až po ty největší. Za zmínku stojí nová Elegance od Birstnera, nové XO s podélnou spouštěcí postelí, nový interiér u řady Premio u karavanů. No a dalších věcí, například od výrobce Niesmann Bischoff budeme mít ten největší, nejluxusnější model Flair a na podvozku Fiat od Niesmanna Bischoffa řadu Arto, která je vlastně takovou mezi velkým, drahým autem a takovým tím normálním autem. Co bude takovým hlavním lákadlem pro návštěvníka? No, hlavním lákadlem pro návštěvníka bude velmi povedená řada polointegrovaných obytných vozů, kde vlastně se ta řada jmenuje Summer a je v ní úžasně mnoho příslušenství, které jsou normálně za příplatek, a v této řadě je asi přes 200 tisíc korun příslušenství prakticky pro zákazníka zdarma. Začíná to chytrým rádiem s navigací, s couvací kamerou, markízou a tak dále. Těch věcí je tam strašná spousta. To vše a mnohem více uvidí návštěvníci na veletrhu for Caravan od 15. do 17. dubna v PVA Expo Praha.